Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Ofenzíva proti tlaku je pokračuje. Tady zbývá, v Kue Xotlu zbývá pouze jedno kolo do ztrát obránců. Na Huontl potřebuje ještě tři kola. A tam nastanou taky ztráty, takže to bude snadné dobití. Tady mě trápí ty dva agenti, to bude docela blbé asi. Blokovat, blokovat armádu, to je v pohodě, to mě netrápí. Útok na jednotky, to mě trápí. A hlavně zabít hrdinu, jestli mi zabije inženýra zkázy, tak to bude docela blbé, to znamená, já ho asi přesunu semhlec. Protože já chci použít pak na to hlavní město. Tam by měly být hradby, ne? Nevypadá to, ale měly by tam být. No, ale asi nejsou, evidentně, protože to tady není označený vůbec. Zvláštní. Tak uvidíme. No a tyhle zbouřenci, to jako nevím, co budou chtít úplně dělat. Tak, ve zlatý věži. Ve zlatý věži, postavíme tohle, nebo nepostavíme? Máme 29 000, 1500 jsme v mínusu, to není hezký, ale na druhou stranu to není zase taková tragédie. 100% příjmy ze všech budov, to je jenom o 10% navíc, což znamená... ne moc velký zvýšení příjmů. Na druhou stranu, jaký máme předpoklady pro zisk pokladů? Tenhle riskovat nebudu. A další poklad máme až tady, což znamená... Hodně daleko. Jedna, dvě... Kde jsou ty časy, kdy to nebylo znázorněno pouze barevně, ale psali se u toho taky čísla. Tedy čísla kol, jak dlouho to potrvá, vzhledem k tomu, že jsem tady na té obrazovce a nevidím úplně začátek té čáry. Někdo přemýšlel, až vymyslel horší systém, než byl kdy předtím v Total War hrách. Jedno kolo, druhý kolo, třetí kolo, čtvrtý kolo sem, dál už mi to ani nepustí, to je tak pátý kolo, šestý kolo, šest kol, než se dostanu k dalšímu pokladu. A to je jeden hrdina, a jeden pokladník, a druhý pokladník je zde, a ten jede sem takhle. Myslím, že jo, že jedeš semhle, asi semhle. Ale tady taky nejsou žádný poklady, to je problém. A tady je hlavně armáda, takže mi ho dost pravděpodobně zabije asi. Je to možný. Morfific. Čeče, sice je tam pět klanových kryst, ale tři noční běžci. A zkušení. Máme čtyři klanové krysy. A asi milion otroků, ale i tak bychom to, předpokládám, úplně jednoduše nedali. Čtyři noční běžci v podstatě. Útočit nebudeme, to ne, ale kdyby náhodou, tak máme šanci. Já pravděpodobně teďka ještě asi stavět nic nebudu. Máme možnosti, můžeme stavět, to bez pochyby, ale nemáme na to prostředky, nebo nevím, jak dlouho budu takhle bez peněz. Takže to necháme být takhle zatím. Dobudujeme ty obrany. A necháme to takhle být. A uvidíme. Víc pokladníků by to chtělo. Hlavně doufám, že by to zase nespadne, protože minule to byl ten díl, tak tady mě to zabije, toho pokladníka, tak to je super, ano. Ach jo. Ach jo. Ne, on je tam ve válce s temnýma elfama. Já jenom tak náhodou projíždím kolem, ale stejně mě se rozhodne mě zabít. Tím jsme přišli o pokladníka jednoho. A druhou stranu byl v blbým místě, takže...
úplně asi... No, level 4, no, na druhou stranu. Zkušená krysa. Nebo aspoň částečně. Blokoval armádu úspěch a neúspěch při útoku na jednotky. To je super. To se povedlo přesně tak akorát, jak jsem to chtěl. Tak. Kluský. Hele, to je super, ale já mu ještě asi trošku vylepším tohle. Tak. Útok na Quexettle proběhne automaticky, něco je tady vybudováno, obrana je o 50% slabší. Ztráty minimální. Žrádlo 5, to jde. Kolik máme maximum? Tady nepíšou, oni tam píšou v procent, tady 160 maximum, dobře. Dobře. Send minions, find treasure warp stone. A vykrást a obsadit. OK. Kvík ne, ale myší koumák má bod schopnosti. Hele, myší koumáku s tebou... Tebe já musím vylepšit jako agenta, protože ty jsi byl v minulosti dost neschopný. Já je pak prohodím a s Kvíkem budeme pokračovat. Spojíme se s těmahle armádama a zautočíme na zbytek tlakvy. A Bastian tady zůstane kvůli pořádku. Tohle tady musíme postavit, to se nedá nic dělat. A co tady budeme stavět? Tohle a tohle? Pravděpodobně ano. Tak, rychlost doplňování jednotek bude vhodnější pro tuhle oblast. No a my naverbujeme novýho šlechtice. Někoho, jestli nemá někdo nějaký bonusy. Ne, oni mají všichni bonusy pro boj. Ale tohle je super, sice 1 až 6, ale to mají všichni, kromě tebe. Tak, my naverbujeme. 2 věrnost. Je úžasný. Zlatá věž by potřebovala obranu zvednout. Tenhle vztah je popsaný jako velmi odměřený. Ten obrázek, tady ten smiley, který je červený, jako úplně vypadá odměřeně, ten vypadá tak jako přímo naštvaně. Vyložení, že jsem jim něco udělal. A tohle postavíme, to potřebujeme. Tak, zbytek ne. Já se fakt obávám toho, že on může prostě hodit podzemní chodbu, boom, sem, útok, nazdar. A my tady nemáme žádnou obranu. Takže já musím udělat tohle. Aspoň za těch 2,5, tak. To je krása. Tady dvě kola ještě. Jak on může mimochodem verbovat jednotky? a furt být v postavením nájezdovým. What the hell? Nemá verbování, ne? Tady růst, pohybový dosah, veřejný pořádek. A mi snižuje o 3, no, tak to je, to přežiju, než tam dojede Kvík. Kvík ho pak sejme, dobře. Co dál? Morfifik.
Jo, já ho měl stále, vidíte to, já ho měl i v tom boji v táborovém postavení, proto jsme možná měli větší ztráty, než jsem... Ne, neměl. Tam není vitalita unavená. OK, tak nic, tak dobrý. Morfifiku ty nic. Ty zůstaň taky. Ty se radši přesouvej, prosím tě, protože... tuhle jednotku musím někam přiřadit, to je 8 úroveň už, to je super. Ty noční běžce musím taky přiřadit někam. Nevím, co to tady dělá všechno. Tak, nechceme, pokračujeme. No, bych si to měl možná ukládat průběžně. Protože tady fakt se ta hra vždycky sekne, když odkliknu to kolo. A přijde mi, že záleží pouze na rohaté kryse, jestli se to rozjede, nebo ne. Koukám, že klan Morová rána to nemá úplně jednoduchý. A dostává na budku úplně na všech územích, který má obsazený. Útok na jednotky, úspěch. Ajajaj, Garer to zase schytal s útokem na jednotky. To není dobrý. Jak je oslaben už. Ten začíná být docela hodně oslabený. Ale pozor! Armáda Tlakvy a velká armáda. No tak to je nebezpečné. To znamená, my nepřesuneme Kvíka jako takovýho. My přesuneme pouze Koumáka. A tyhle armády... necháme zde. Můžeme obléhat ty jeho ztráty, to mě ani tak jako netrápí nějak zásadně. Nebo ta snaha o ty ztráty, jakmile to klesne pod polovinu. A níž můžeme klidně vydržet, protože teďka ten náš postup tady zbrzdí tahle armáda. Se kterou bude hodně práce asi. A já teď přemýšlím, jak na ní, protože jestli se dostane do... sem. Tak to nebude dobrý. Hlavně my jsme tady udělali ten mor. A on nejenom, že to snižuje růst. Nejenom, že to snižuje příjmy ze všech budov. Ale evidentně to dává i přirozený ztráty posádce, což... Je to tady napsaný? Je to není napsaný. Tady je napsaný, že sešle mor. A dojde k omezení růstu a k příjmu. Tak to jsem čekal, že to je jenom čistě ekonomická záležitost. Ale ono to poškozuje i posádku jako takovou. Tak to jsem si ho mohl nechat a vyčkat na útok. Taková drobná, docela jako důležitá informace, kterou si myslím, že tam zapomněl někdo připsat. Trošku škoda. Já přemýšlím, jestli ho dát do přepadu, anebo ne. Necháme ho v táborovém. Počkej, s tebou jsem hejbal. Musíme opatrně, nenápadně. A s tebou, kamaráde. Pojď sem. A výborně, výborně. Výborně. A ještě ti nevěříme, kamaráde, ale zdá se, že bys mohl být užitečný. Kolik tady máme pokladů? Hele, na našem území je pokladů. Tady máme jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý. Objedeme s ním naše území. Ano, ano, ano. Tak.
Nesmím zběsile mačkat na to tlačítko další, protože podle mě to byl ten důvod, proč se to zaseklo. Až teďka, vlastně nestihneme, tak budeme koukat, co tady dělají elfové. Elfové tady drtěj skaveny. Zmorový rány. Mě zajímá ta tlakva, co bude dělat. Ta je tam docela... Ajaj, bloková. Zase uspěl útok na hry... what the fuck? Proč na tom, na diplomacii se chci podívat. Hele, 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 s kým jste ve válce? Bratrstvo Nekrarch. Jo, on byl možná... Pořadí síly 11? Neměl náhodou trošku jiný to pořadí síly. Jestli se nepletu. Ne, na diplomaci jsem se chtěl podívat tak jako tak. Nevadí. No, vy jste sice devátí, hoši, ale evidentně jste pěkně víte kde. Kde mají armády? Nemají. Mají jednu armádu a jednu tady třetinovou armádu. A stojí proti Loternu. Lotern je první, co? Zase jako vždycky. Jasně, Lotern je první. This night, why do you come? What can we help you? Přemýšlím, co s nima. Co s nima? S klukama nemrtvejma. Co, jak by nám Soran mohl pomoci? On by nám do budoucna mohl pomoct proti těm trpajzlikům. To každopádně. I proti zeleným kůžím. Ale teďka by nám třeba mohl pomoct proti tlakvě. Otázka je, jestli by se chtěl hnát až takhle přes to území, přes to trpasičí území tady. Asi úplně nebude chtít. A já s ním... uzavírat obranný spojenectví jenom kvůli tomu, aby mi pomohl když tak zautočit na tlaku s tím, že on mě pak bude žádat, abych útočil na všechny ty ostatní, se kterými vede válku. Asi není úplně dobrý. A jinak jako tady asi nic moc není. Dobře, jak to vypadá tady? Je tady pomalu kuchá tu armádu. To je hrozný. My musíme zabít toho agenta, který útok na jednotky, to je tenhle ten. 63% jenom. Neúspěch, samozřejmě, myší koumák. On má level 27. Protivník má level 5. A on neuspěje. Jen se divím, že u toho ještě nezemřel. Ach jo. Koumáku, ty jsi fakt marnej. Ty jsi nejmarnější skaven asi ze všech skavenů. Pokud bys už neměl level 27, tak bych tě asi nechal popravit, ale... tady se to staví, dobrý. Morfifika nechceme. S tebou asi taky nic nechceme. My můžeme na něj zaútočit. My na něj můžeme zaútočit. Ale tahle armáda je sakra silná. Ojojoj. To jsou samí jezdci, samí letci. Samí chrámoví stráže, to je... Jako nemá zase takhle, nemá Stegadona, musíme to brát z té lepší stránky. Nemá Stegadona, nemá Bastiladona. Jo, to jako, to ne, to nemá, to je super.
ale má 5 jezdeckých regimentů. Ty projedou našima skavenama jak nůž máslem. Co? Horký nůž máslem. To bude muset nasadit na to bouřnou havejc s halapartnama. Máme dost lidožrůckých regimentů. 5, 7, 8 dokonce. Máme katapulty, 4. Máme koulometače, ty mají dobrý proti armoru. 3 regimenty. Tady máme fusance krysí. Máme domětníky. Já myslím, že bychom to mohli zvládnout, co? Za předpokladu, že dáme přepad. Ale víte co? Já si zase opět nejsem úplně jistý tím. Jinak si to potřebuju uložit, jakože potřebuju už. A jinak si úplně nejsem jistý tím. Tou naší přesilou. Co on má za postavení? Pohybový dosah. Aha. Přepad nebude. Protože on v tomhle postavení má 50% šanci na obranu při přepadu. Tady je dobrý. A má přesunuté postavení pro určité jednotky. A minus 20. Tohle je hodně, hodně hnusný postavení. No nic, ale já nemůžu ho nechat zajet do sídla. To by bylo ještě horší. Pro nás. Ne, on zdrhá, ty šmejde jeden. Já zase nechci ale přepad, protože... Tam nebudeme mít posily, ne, když dáme přepad. Oni to tady sice nepíšou, ale... Radši to tak necháme, jak to nás zaútočí normálně. Tebe chci. No, takže evidentně máme přesilu. Ah, super, tohle se potřeboval teďka. 8, 15, síla zbraní 8%. Je krásný. Tebe ještě neobjevili. Smrtonoši. Tady mohl vzít tenhle poklad. Já bych ho přesunul podél tohle pobřeží, jenže tady jsou tyhle dvě armády a obě by mě zabili na moři. Tady je totiž poklad, tady se zase takový zapokladovaný už. Dost, tady je 10 000. Ulala. Musíme vyjet po tom pobřeží nahoru. Co bychom poslali? A korma vyšleme, hele, vezmeme poklad, vyšleme ho nahoru a se smrtodošem pak dojedeme tady, vezmeme ten ty zbylý 3. Jo, to bude ideálno. Oni zabrali Orionu v tábor, tihle. Sakryš. Začíná být trošku nebezpečný tady. Se jenom obávám, že on mi zajede zpátky do sídla. A zmasakroval Skaveny, tam bude masakrovat druhou armádu Skavenů. Já se jenom obávám, že jsme vyhnali nakonec toho tu ještěrku zpátky. Usídlí se ve svém hlavním městě a bude tam čekat. Skaveni zdrhají do svého, do Oixlu, jasný. Tenhle útok na jednotky neuspěl, hurá, aspoň něco. Aspoň jedna dobrá zpráva. A výborně, a ještě máme dokonce naverbuji krysí zlobři. Když mám naverbovaných takových jednotek. Už jenom za to byste mi mohli dát nějaký bonus.
Jo, jenže co tady? Tady už je to takový jakože... Není tady vyloženě nějaká tutovka, kterou bych potřeboval nutně mít? Všechno... Dáme tohle asi. Jo. Všechno dobrý, ale nic jako suprový. My ho nedoběhneme už. Zatím se budeme držet pohromadě. My můžeme tohle, ale to teďka úplně asi nechci. Utrácet 3000. Dobře, s tebou. Vezmeme ještě tohle. 5000, to je luxus. S tebou pokračujeme dál. Myší koumák. Je to on. Ale ne, on se zase označil a odznačil ten hrdina. Tak. Útok na jednotky, jasně. 62% koumáků, prosím tě, neúspěch. Neúspěch. To není možný už. A jo, tady to vypadá z hlediska ztrát velice dobře. Máme kolo navrch, to je paráda. A myslím, že teďka ho můžeme automaticky to vyřešit tady. Možná o něco přijdeme, možná o ty zlobry, uvidíme. Ne, výborně, o nic jsme nepřišli. Jídla, kolik? 3? Proč ne? A... obsadíme. Tak. Se nám hezky doplníš. Garer se nám doplní doplná. A... ty máš nějaký noční běžce, čeče? Nebo máš víc zlobrů, ale možná bychom ti měli dát sežehnutí, to bylo dobrý. Ty pojď sem. Říkám pojď sem. A dáme ti tohle. Tak, pak se tady budu se vypořádat s tou spourou asi. Otázka, musíme se vypořádat s tou spourou, uvidíme, co bude dělat. Jestli pojede proti suchám bohu, tak... Ježišmarja. Já je nechám. Já jim to bránit nebudu. Na Huntl... Tohle postavíme teda. Zlatá věž má tohle akorát. Necháme to bejt zatím. Warpstone. Z tebe tady taky zatím asi ještě necháme bejt, ale nechci nic stavět. A musíme vydat rozkaz v provincii. No, problém je, v téhle provincii minus 31 veřejný pořádek, to je fakt problém. Za kolo. To je hezký. Otázka, jestli plus 2 veřejný pořádek nám nějak pomůže, asi úplně ne. Já bych to možná viděl na žrádlo. Protože my zase budeme klesat hodně v žrádle teďka. Vzhledem k tomu, že jsme získali spoustu nových sídel, nebo spoustu dvě, ale budeme získávat další. A náklady na verbování. Nepotřebujeme náklady na stavbu pro všechny budovy. Jako asi úplně ne. Těch 10% to je. A úplně nezabije asi. Čekáme si ještě na jedno kolo. A uvidíme,
co na to tlakva. Jo, dobrý, už jsem myslel, že to zase seklo. Ne, dobrý, jede to. Co na to tlakva? Zajde do tlakva, do tlakvy? Jak dlouho tam trvá ten mor? On tam furt je? Aha, jedno kolo. Dobrý, tak nic. Tak už bude po moru. Jo, a teď mi utočí teda na posádku sídla. Jo, tlakva zajela do tlakvy. Tak to je přesně to, co jsem nechtěl. A pravděpodobně Jo, a ty takhle. A ty takhle, ty parchante. Ty mi tady budeš útočit takhle na moje obránce, jo. No to si budeme muset zabojovat, to je vyrovnaný. Bude zajímavý ještě. Bude ještě hodně zajímavý. No, ale až v příštím kole. Co kole? Díle. Takže já vám pro dnešek děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 za Let's Play za Skaveny. A příště se uvidíme u bitvy se strečem řezačem masa. Tak čau.